Tak asi tam nějaká nervozita u každého hráče byla, ale myslím si, že jsme se snažili to každý skrýt a říkali jsme si, že musíme hrát bez nervů, musíme hrát svůj hokej, musíme se snažit do nich jet a dát nějaký góly a nakonec to dopadlo, jak to dopadlo. Že jsme si to všichni uvědomili, že to je zápas sezóny pro nás a že musíme urvat z toho něco, nehledě nekoukat na to, jak budou hrát ty ostatní utkání a určitě jsme si to uvědomili, že to je nejdůležitější utkání. Já si nemyslím, že by nás nabádali k tomu, aby jsme hráli nějak extrémně obraně, ale je pravda, že jsme si řekli, že si musíme hlídat mantinely, protože oni projíždějí po mantinelech, se to dávají hodně do jízdy a je pravda, že nám řekli, že prostě musíme si tohle hlídat, aby nám neujeli. No.